Auto na trvalda. Po týden na ulici Prosecká mám před sebou to Citroena 1 Adam Libor 4819. Začíná ujíždět. Jedeme směr Prosec. Pod Labuťkou. Pod Labuťkou ulice. Zpátky křižovatka Prosecká. Jedeme směr na Holešovice. Podlotavská. Ulice Podlotavská a směr Holešovice. Rozbije. Nehoda. Ulice Podlotavská a směr Holešovice. Tady na křižovatce způsobil nehodu. Vytlačuje auta. Ve vozidle je jedna osoba. Právě ohrožuje silnější provoz. Pořád jedeme. Nehoda. Ale taky jedu na to.